Ahoj, ahoj, další let's play, tentokrát slibovaná pevnost. Já doufám, že to, jak budeme se střelovat, můžeme zkouvat. Tak jdeme na to. Ven nemůžeme, takže to bude určitě ono. To bude určitě ono. Ty budovy takhle jdou dost často projít nahoru, jo. Můžete se zhrát odstřelovat, ale... Uvidíme. Jo, tak takhle ne, tak něco jiného. My tady ovládáme vlastně jednotky. Říkáme, co mají dělat, jo. Teďka bych to řekl. Jo, tohle to je. Tohle. Heal je pětka. Tak víte, to je jako trošku Diablo 2, nebo 3, nevím. Máte jednotku, jako kterou ovládáte. To není přeci jenom ještě to odstřelování. To jsme tady ne, vůbec nesplnili žádný potvory, ale už jo, jsou tady. Je trošku divně ovládaný, ale funguje to. Kdybych to asi uzavřel. Veškerou kritiku. Milování funguje a ovládání je v pohodě. A o jednou jsem přišel. Myšle. Člověk má teď tu dávno. Že to zbytečný, tohle je úplně bez problémů, který se všema bez ztráty. Tak, a jsme u bossa. Tam možná jsem dělal chybu, když jsme tam docela nováka. Tak to dáme pryč. Tak, to už jsou dva. Jeden, no. Tak to jsem podělal dost. Tak to si dáme asi znova. Že nevím, jestli to dám z jedný. To ovládání není úplně ideální. Podle všeho jsem to zvládnul, myslím. Tak tady stačil zabít ale ten nakonec, no. Ale vy to zvládnete určitě líp, jo. To bylo fakt špatně zahraný. Much as you may not want it, take care of yourself. Master Redos, no. A úkol nám dal se Lucius, koukám. Tak jo, tak já bych to oddělil a tuhle tu pevnostku dal jako zvlášť. Takže loučím se s váma a pokračovat ve hře budeme příštím let's play. Tak zatím ahoj.